myslím, že nějakou nemůže stydět za to, co provedl, ale každopádně... Každopádně má 7 dětí a prostě já se budu snažit prostě být jako on. Dobře, ale nechejme tady toto stranu. Prosím tě, existuje něco, nebo prosím vás, u vás dvou, na co neradě vzpomínáte, třeba co vás nebavilo v tom vašem dětství? Pane mluvčí. To je dobrý přehrát to na pana mluvčí. Je něco, na co vzpomínáte, jako že vám utkví, jako že vás někdo třeba štval, nebo tak? Tak jako za mý doby ještě v 70. letech spíš mě vadily třeba ještě ty pracovní soboty, kde jsme museli třeba na pole, že jo, prostě povinně, prostě na brambory nebo na kameny, na slámu. To tak já jsem se snažil vždycky ulejt. Aha. Prostě z toho. Podařilo se to vždycky? No, jak kdy. Takže moc ne. No. Jako... A Jirka ten už je ten novodobější teda. Já pak přemýšlel, že jak si nic jako zatím, no. Že bych jako... Ne, takže neštvalo, to je spokojený dítě. Já jsem spokojený prostě, takže... Ne, pojďme teďka k tomu tanci, já jsem říkal, že se tady bude za chvíli tančit. Tanec je jedna věc, ale řekněte mi, jak je to třeba s tancem? Existují taky kroje třeba tak jako u nás, u lidových tanců? Takhle, my jsme si s kolegou už rozdělili prostě, co si tady budeme vyprávět a co budeme vyprávět, takže kolega má na starost tohle vysvětlit. Kolego, tak vysvětlím. To je krásný. Kroje. To je krásný. Já jsem se teďka honem díval, jestli některá z vás nemá kroj třeba. Já si myslím, že samozřejmě mají, já si myslím, že už to bylo jednou tady řečeno o těch tradicích, že jo, ne, že jsou tradiční jídla, ale teda i ty kroje, tradiční romský kroje, že jo, kde teda hodně květovaný, že jo, hodně pestrobarevný, musí to být prostě veselý. To je to, co známe z těch filmů, že jo? Tak. Tak. Pak by mě ještě ale zajímalo, teda kroje to jsou jedna věc, a jak je to v těch souborech, a teďka zase narazím na to romské a neromské etnikum, jak je to vůbec v souboru? Jsou tam jenom děti Romové, nebo tam můžou být i... děti bílí. To už bych zase kolegáčkovi předal. Díky moc. Já třeba po své zkušenosti, já měl, respektive mám soubor a tam prostě pro mě není překážkou mít český dítě, ba naopak. Uh-huh. A prostě my třeba máme dětským klubu, kam prostě docházíme a zkoušíme, je tam spousta českých dětí, kteří prostě se snaží a chtějí chodit do souboru. Víte co, tak necháme slov, půjdeme k činům, zahrajte nám a zatancujte. Čumida, gerekosta, kikida, šajla, gišajla, gite.